Vážení a milí přátelé, dovolte mi, abych vás srdečně pozdravil a přivítal na kůru chrámu Zvěstování Panny Marie ve Šternberku. Na tomto kůru v roce 1898 dokončil výstavbu svého třímanuálového nástroje významný varhanář Karl Neuser, který působil v Nové Míčině a v oblasti Moravy postavil řadu nástrojů. Zde ve Šternberku podle literatury významného muzikologa pana Jiřího Sehnala byl tento nástroj pravděpodobně jediný třímanuálový. Bohužel se nedožil ani 30 let svého působení. V roce 1927 podlehl požáru, který způsobila jiskra v elektroinstalaci na kůru zdejšího kostela. O 2 roky později byl nahrazen nástrojem z dílny významné varhanářské firmy v Krnově Rieger a pod opusovým číslem 2372 zde nyní najdeme nástroj s pneumatickou trakturou přibližně se 3000 píšťal a 3 manuálovým hracím stolem. Dovolte mi, abych vám zahrál několik skladeb z pera Johanna Sebastiana Bacha a zároveň tím poděkoval všem pedagogům, kteří se podíleli na mém formování varhaní interpretace a vedli mě na této cestě za krásným dobrodružstvím. Rád bych poděkoval Jureji Mičunkovi, svému kamarádovi a učiteli ze soukromého konzervatoria, Desideria Cardoša v Topočanoch. Také bych rád zmínil i účast, kde jsem měl čest na řadě seminářů barokní hudby s panem Jaroslavem Tůmou a také konzultací Lukáše Bendla a samozřejmě současnému pedagogovi panu Robertu Hugovi, kterému vděčím za významnou podporu na této cestě v posledních letech, kdy spolupracujeme na Ústavu hudební vědy při Masarykově univerzitě v Brně, kde studují teorii a provozací praxe staré hudby. Přeji vám příjemný poslech a nasátí alespoň touto elektronickou cestou atmosféry z tohoto nádherného chrámu.